Správou tohoto týdne je jednoznačně rozchod Selena Gomez a The Weeknda. Teď jen čekáme, jak bude pokračovat znovu nabité přátelství mezi Sel a Justinem. Zůstanou jen kámoši nebo zase skončí spolu? No, sami jsme zvědaví. Liam Payne místo toho, aby Cheryl pomáhal s domácností, tak točí tchýni, jak jim leští kuchyň. Chudinka nevypadá u toho moc nadšeně. To svoji mamku pověřil vařením a asi i ochutnávala, protože se usmívala jako sluníčko. Jo, to se to Liam pěkně zařídil. Harry Styles nikdy neví, co ho na koncertě čeká. Za poslední týden uklouzl pokyvy a jiný koncert dokonce úplně přerušil. Všiml si totiž, že jedna faninka měla záchvat úzkosti, přestal tedy hrát, poprosil fanoušky, aby kolem ní udělali prostor a pak už jí mohli pomoci záchranáři. Je to prostě gentleman. Manžel Keiry Knightley, hudebník James Wrighton, se dal po skončení Klaxons na solo kariéru. A Keira, jakožto oddaná manželka, hraje v jeho klipu. Ale je tam záměrně zamaskovaná, aby nikdo nevěděl, že je to ona. Ale už to prasklo.